Hluboké pastviny. Povídku Hluboké pastviny jsem napsal v roce 1954, dávno před dnešním téměř posedným zájmem o výzkum a využívání oceánů. O rok později jsem jel k velkému bariérovému útesu, jak jsem to podrobně vylíčil v korálovém pobřeží. Tohle dobrodružství mi poskytlo poput a podklad k tomu, abych povídku zpracoval do stejnojmenného románu, který jsem dokončil poté, co jsem se usadil na Ceylonu, dnes Srí Lance. Z toho důvodu jsem původní povídku nikdy znovu neotiskl ve svých povídkových sbírkách a teď nabízím nadějným kandidátům doktorského titulu v oboru anglické literatury možnost porovnání. Myšlenka chovu velryb je nápad, jehož čas ještě nepřišel a nevím, zda vůbec kdy přijde. Za posledních 10 let měly velryby tak dobré tiskové mluvčí, že by většina Evropanů jedla velrybí hamburgery asi tak ráda, jako psí nebo kočičí. Já sám jsem jednou velrybí maso ochutnal během druhé světové války. Chutnalo jako trochu hrubší hovězí. Ale jeden z produktů podmořské farmy by mohl být konzumován bez morálních pochybností. Nedá si někdo velrybí mléčný koktejl? Arthur C. Clarke. Na pastvinách se potuloval zabiják. Hlídka z vrtulníku zahlédla 700 kilometrů od pobřeží Grónska obrovské tělo, které se převalovalo ve vlnách a barvilo vodu do ruda. Během pár vteřin byl uveden do pohotovosti složitý varovný systém. Řada lidí plánovala zátahy a zábrany na mapě severního Atlantiku. A Don Burley se ospale protíral oči, ještě když tiše klesal do 35-metrové hloubky. Známá zelená světelka na ovládacím panelu byla zářícím symbolem bezpečí. Dokud se jejich známá struktura nezměnila, dokud žádná z těch smaragdových hvězdiček nesčervenala, bylo s Donem a jeho malým plavidlem všechno v pořádku. Vzduch, palivo, energie. To byl triumvirát, který rozhodoval o jeho životě. Kdyby kterákoliv z jeho částí vypověděla, Don by se ve své kovové rakvi potopil do pelagického bahna jako předminulou sezónu Johnny Tyndall. Ale nebyl důvod, proč by se mělo něco takového stát. Don sám sebe uklidňoval tím, že předvídatelné nehody jsou právě přesně ty, které se nedějí. Nahnul se přes malý ovládací panel a promluvil do mikrofonu. Ponorka číslo 5 byla ještě dost blízko u mateřské lodi, takže rádio fungovalo, ale už brzo bude muset přepnout na Sony. Výchozí kurz 255, rychlost 50 uzlů, hloubka 20 metrů, plné sonarové krytí. Odhadovaný čas k cílové oblasti 70 minut. Hlášení v 10-minutových intervalech. To je všechno. Konec. Potvrzení, které už sláblo se vzdáleností, přišlo z Hermana Melvilla hned v zápětí. Hlášení došlo v pořádku. Dobrý lov. Budeš štít psy? Don si zamyšleně hryzal spodní red. Tuhle práci bude muset nejspíš zvládnout sám. Neměl vůbec ponětí, kde teď jsou Benny a Susan. Mohli být kdekoliv v okruhu 70 kilometrů. Samozřejmě by připluli, kdyby jim dal znamení, ale nevydrželi by jeho tempo a brzy by zůstali pozadu. Kromě toho má možná před sebou celé hejno dravců a to poslední, co by si přál, bylo vystavit své důkladně vytrénované svinuchy nějakému nebezpečí. To byl hlas zdravého rozumu a profesionální zodpovědnosti. Kromě toho měl Benje a Susan moc rád. Je to moc daleko a nevím, s čím se tam setkám, odpověděl. Jestli budou na doslech, až tam dorazím, tak si na ně možná písknu. Potvrzení z mateřské lodi bylo už sotva slyšitelné a Don přístroj vypnul. Bylo na čase se porozhlédnout.
Stlumil světla v kabině, aby jasněji viděl obrazovku skeneru, nasadil si polarizované brýle a zadíval se do hlubin. To byla chvíle, kdy se Don cítil jako bůh, schopný se vřít v dlaních Atlantik na 30 kilometrů kolem dokola a jasně prohlédnout dosud neprozkoumané hlubiny 5,5 tisíce kilometrů pod sebou. Pomalu kroužící paprsek neslyšitelného zvuku prohledával svět, ve kterém se Don vznášel, a hledal v těch věčných tmách, kam nepronikl jediný paprsek světla, přátele a nepřátele. Bezhlasé kvílení, příliš vysoké, dokonce i pro uši netopírů, které vynalezly sonar milion let před člověkem, pulzovalo v mokré noci. Slabé ozvěny se vracely zpět, jako vznášející se zelenomodré skvrnky na obrazovce. Díky dlouhé praxi byl Don schopen říct jejich významy bez nejmenší námahy. Asi 300 metrů pod ním se až k zdejšímu ponořenému obzoru táhla vrstva rozptylující jeho signály. Živá deka pokrývající polovinu světa. Potopená podmořská louka stoupala a klesala v závislosti na pohybu slunce. Vždycky se držela na hranici tmy. Ale do těch temnot pod ním mu nic nebylo. Stáda, která hlídal, i nepřátelé, kteří je pustošili, žili ve svrchních vrstvách moře. Don zapnul spínač hloubkového selektoru a jeho sonar se soustředil na vodorovný průzkum. Blízkavé ozvěny z propasti zmizely, ale viděl teď mnohem jasněji všechno, co ho obklopovalo v této stratosféře oceánu. Ten třpitivý oblak 2 míle před ním bylo hejno ryb. Napadlo ho, jestli o něm ví základna, a udělal si poznámku do lodního deníku. Na okraji hejna bylo pár větších izolovaných záblesků. Dravci pro následující dobytek, kteří se starali, aby se nekonečné kolo života a smrti nepřestalo otáčet. Ale tohle střetnutí nebyla Donova starost. On šel po větší kořisti. Ponorka číslo 5 plula k západu. Ocelová jehla, rychlejší a nebezpečnější než kterékoliv jiné stvoření, které se kdy prohánělo oceánem. Malá kabina, osvětlená jen záblesky světel z přístrojové desky, doslova pulzovala silou, s níž otáčející se turbíny rozhrnovaly vodu. Don letmo pohlédl na mapu a přemýšlel přitom, jak se nepřítel dostal dovnitř tentokrát. Slabá elektrická pole, rozkládající se mezi mnoho kilometrů vzdálenými generátory, nedokázala vždycky zahnat vyhládlé dravce z hlubin. Kromě toho se učili. Když se otevřely ohrady, dokázali občas proklouznout dovnitř s velrybami a způsobit spoušť dřív, než byli objeveni. Přijímač dlouhého dosahu se naříkavě rozkvílel a Don ho přepnul na převeď. Posílat řeč po ultrasonickém paprsku na jakoukoliv vzdálenost nebylo praktické, takže se znovu dostal ke slovu kód. Don se ho nikdy nenaučil číst pouhým sluchem, ale protože z otvoru v přístroji začal vylézat pruh papíru, nemusel se o to ani pokoušet. Heli hlásí hejno 50 až 100 verlib směrem 95 stupňů od bodu X 186475 Y 438034. Stop. Plující velkou rychlostí. Stop. Melville. Konec. Don začal nastavovat koordinátory na svém navigačním přístroji, ale pak si všiml, že už to není nutné. Na samém okraji jeho obrazovky se objevila flotila nejasných hvězd. Lehce změnil kurz a plul přímo proti blížícímu se stádu. Helikoptéra měla pravdu. Pohybovali se velkou rychlostí. Don cítil rostoucí vzrušení, protože to mohlo znamenat, že prchají a lákají dravce k němu. Při rychlosti, kterou pluli, bude za 5 minut mezi nimi. Vypnul motor a ucítil, jak ho rychle brzdí odpor vody. Don Burley, rytíř v brnění,
Seděl ve své slabě osvětlené komůrce, 15 metrů, pod čistými vlnami Atlantiku a zkoušel si zbraně pro nadcházející souboj. V těchto okamžicích rozvážného vyčkávání před počátkem akce se jeho horečně pracující mysl často zabývala podobnými fantaziemi. Cítil spřízněnost se všemi pastýři, kteří už od úsvitu dějin hlídali svá stáda. Byl Davidem, který v dávných horách Palestiny dával pozor na horské lvy, ohrožující otcovi ovce. Ale mnohem bližší, jak v čase, tak v duši, mu byli muži, kteří hnali obrovská stáda dobytka po širokých pláních Ameriky jen před několika generacemi. Ti by chápali jeho práci, i když jeho nástroje by jim připadaly jako kouzla. Smysl se nezměnil, jen stáda byla jiná. Nebylo nijak zvlášť podstatné, že zvířata, která hlídal Don, vážila skoro 100 tun a toulala se po nekonečných savanách moře. Hejno bylo teď vzdálené necelé 3 kilometry a Don nastavil svůj neúnavně kroužící sonar tak, aby zabíral jen sektor před ním. Na obrazovce se objevilo místo kruhu, jen široká výseč, jak se paprsek začal pohybovat ze strany na stranu. Mohl teď spočítat všechny velryby ve stádu a dokonce si i udělat zhruba představu o velikosti každé z nich. Zkušeným okem zapátral po vetřelcích. Don by sám nedokázal vysvětlit, co okamžitě přitáhlo jeho pozornost k těm 4 ozvěnám na jižním okraji hejna. Bylo pravda, že byli trochu stranou od ostatních, ale i jiné zůstaly stejně daleko pozadu. Existuje jakýsi 6. smysl, který člověk získá, když to dlouho hledí na obrazovku sonaru. Určité tušení, kterému umožňuje vyčíst z pohybujících se skvrn víc, než by správně mohl a měl. Aniž si to Don uvědomil, sáhl po ovládání a znovu zapnul turbíny. Ponorka číslo 5 se zrovna dávala do pohybu, když se kabina rozezvučela 3 těžkými údery na pancíř, jako by někdo stál za dveřmi a domáhal se vstupu. No tohle, řekl Don nahlas. Jak vy jste se sem dostali? Nenamáhal se ani zapnout televizi. Benův signál by poznal kdekoliv a kdykoliv. Sviňuchy byly zřejmě někde poblíž a všimli si ho ještě dřív, než vůbec zapnul přivolávací systém. Už po tisící ho okouzlila jejich inteligence a věrnost. Bylo zvláštní, že příroda vlastně stvořila 2x totéž. Na souši psa, v moři sviňuchu. Proč měla tato graciézní mořská stvoření tak ráda člověka, kterému byla tak málo zavázána? Vzbuzovalo to pocit, že lidská rasa přece jen něco stojí, když si zaslouží takovou nesobeckou oddanost. Už celá staletí se vědělo, že sviňucha je přinejmenším stejně inteligentní jako pes a dokáže uposlechnout poměrně složitých verbálních příkazů. Výzkumy dosud probíhaly, ale jestli uspějí, začne se psát nová kapitola prastarého partnerství mezi pastýřem a jeho psem. Don zapnul ampliony na bocích ponorky a začal hovořit ke svým průvodcům. Většina zvuků, které vydával, by pro jiné lidské uši zněla nesmyslně. Byla výsledkem dlouhého výzkumu zvířecích psychologů. Světové potravní administrativy. Zopakoval rozkazy 2x, aby se ujistil, že jim sviňuchy rozuměly. A pak se podíval na obrazovku, aby se ujistil, že se obě zvířata drží za ním, jak jim řekl. 4 ozvěny, které přilákaly jeho pozornost, byly teď blíž a jasnější. Hlavní část stáda se už přehnala kolem něj směrem k východu. Neměl obavy ze srážky. Obrovská zvířata dokonce i v panice vnímala jeho přítomnost stejně snadno, jako on vnímal je, a stejnými prostředky. Don přemýšlel, jestli má zapnout návěstí. Možná by verliby poznali známý signál a uklinilo by je to. Jenže dosud neznámý nepřítel by ho mohl poznat také.
Vypnul vnější komunikační linku a sklonil se nad obrazovku, jako by z ní chtěl silou vůle vytáhnout všechny informace, které mu může poskytnout. Byly tam dvě velké skvrny, kousek od sebe, a jednu z nich doprovázely dvě menší oběžnice. Dona napadlo, že už je možná příliš pozdě. V duchu si představoval smrtelný zápas, odehrávající se asi 2 kilometry před ním. Ta dvě slabší světla budou útočníci, buď žraloci nebo plískavice, napadající verlibu, zatímco jeden z jejich společníků pluje s nimi v bezmocné hrůze, protože nemá jiné zbraně než své mohutné ploutve. Teď už byl skoro tak blízko, aby mohl něco vidět přímo. Televizní kamera ponorky se snažila proniknout přítmím, ale nejdřív neviděl nic než planktonovou mlhu. Pak se uprostřed obrazovky začal objevovat mohutný stín s dvěma společníky pod sebou. Don viděl přesněji, ale v beznadějně omezeném dosahu běžného světla to, co mu už řekl sonar. Skoro okamžitě poznal svou chybu. Ty dvě oběžnice byly mláďata, ne žraloci. Bylo to poprvé, co se vůbec setkal s verlibou, která by měla dvojčata. I když narození více mláďat najednou nebylo zcela neznámý jev, mohla verlibí samice krmit jen dvě najednou a z nich obvykle přežilo to silnější. Spolkl zklamání. Ta chyba ho stála řadu minut a bude muset začít s hledáním znova od začátku. Pak se ozvalo divaké bušení na trup lodi, které znamenalo nebezpečí. Ben je nebylo snadné vylekat. Don prudce otočil ponorku, aby kamera mohla propátrat rozvířenou vodu a přitom volal do amplionů uklidňující slova. Automaticky se obrátil ke čtvrtému odrazu ze sonaru, který podle rozměrů považoval za další dospělou verlibu. A v zápětí uviděl, že je přece jen na správném místě. Pane bože, řekl tiše, to jsem nevěděl, že můžou být taky takhle velcí. Viděl už i větší žraloky, ale to byly všechno neškodní vegetariáni. Tohle, jak na první pohled rozeznal, byl grónský žralok, zabiják severních moří. Měl údajně dorůstat nejvýš 9 metrů, ale tenhle byl větší než ponorka číslo 5. Od hlavy k ocasu měl dobrých 12 metrů a když ho Don pozoroval, právě se chystal k útoku. Byl to zbabilec, vrhal se po jednom z mláďat. Don vykřikl na Benny a Susan a zahlédl je, jak se vrhají vpřed do jeho zorného pole. Na okamžik ho napadlo, proč asi svinuchy tak bytostně nenávidí žraloky. Pak pustil ovládání ponorky, protože autopilot se pevně zaměřil na cíl. Ponorka číslo 5, která se otáčela a manévrovala stejně svižně, jako kterýkoliv mořský tvor její velikosti, se sama začala přibližovat k žralokovi, takže Don měl volné ruce a mohl se soustředit na zbraně. Zabiják se tak soustředil na svou kořist, že ho Benny zastihl naprosto nepřipraveného a zasáhl ho přímo pod levé oko. Musela to být bolestivá rána. Čumák tvrdý jako ocel, hnaný čtvrt tunou svalů, rychlostí přes 70 km za hodinu. To by vyvedlo z míry i největší rybu. Žralok se prudce obrátil, neuvěřitelně malým obloukem, a Don skoro spadl ze sedadla, jak ponorka strhnutím nabrala nový kurz. Jestli to takhle půjde dál, bude stěží moci použít žihadlo. Ale aspoň měl teď zabiják jiné starosti, než svou zamýšlenou oběť. Benny a Susan napadli obra jako psy dorážející na rozzuřeného medvěda. Byli příliš mrštní, než aby se dali chytit těmi strašlivými čelistmi a Don znova musel obdivovat, jak dokázali spolupracovat. Když se některý z nich musel vyplout k hladině nadechnout, ten druhý na minutku počkal, dokud útok nemohl pokračovat plnou silou.
Nezdálo se, že by si žralok všiml, že se k němu blíží další, mnohem nebezpečnější protivník a že sviňuchy mají jen odvést jeho pozornost. To Donovi výborně vyhovovalo. Následující operace bude velmi obtížná, pokud alespoň 15 sekund nebude moci udržet správný kurz. Samozřejmě, že by mohlo velmi snadno použít malá raketová torpédka a žraloka zabít. Kdyby byl sám a proti němu celé hno žraloků, rozhodně by to udělal. Ale existoval jiný, méně nechutný způsob. Dával přednost rapíru před ručním granátem. Byl teď jen 15 metrů od žraloka a rychle se k němu blížil. Lepší šanci už možná nebude mít. Stiskl odpalovací tlačítko. Spod břicha ponorky vylétlo něco, co vypadalo trochu jako rejnok. Don přibrzdil své plavidlo. Nebylo už potřeba se přibližovat víc. Malá, šípovitá podmořská raketa, velká jen něco přes metr, je podstatně rychlejší a zasáhne cíl za několik vteřin. Jak se řítila vpřed, zanechával za sebou tenké kontrolní vlákno, jako nějaký podmořský pavouk, spřádající svou síť. Tím tenkým kabelem proudila energie, která žihadlo pohánělo, a signály, které ho naváděly na cíl. Don nechal svou vlastní větší loď jejímu osudu a plně se soustředil na řízení podvodní střely. Reagovala na jeho dotek tak rychle, že měl pocit, jako by řídil nějakého obzvlášť ušlechtilého a citlivého oře. Žralok zahlédl nebezpečí necelou sekundu před nárazem. Žihadlo bylo tak podobné normálnímu rejnokovi, že to dravce zmátlo, přesně jak to konstruktéři zamýšleli. Než si malý mozeček uvědomil, že takhle se přece žádný rejnok nechová, raketa už zasáhla cíl. Ocelová podkožní jehla, hnaná malou náloží, vlétla do drsné žralčí kůže a obrovská ryba se zmítala v divoké hrůze. Don rychle couvl, protože po nárazu toho obrovského ocasu by poletoval po kabině jako hrášek v plechovce a možná, že by byla poškozena i sama ponorka. Neměl už co dělat, musel jít pomalu mluvit do mikrofonu a odvolávat své honící psy. K smrti odsouzený zabiják se svíral a prohýbal, jak se snažil dosáhnout tlamou na otrávenou šipku a vytrhnout si ji z těla. Don mezi tím přitáhl žihadlo zpátky do jeho úkrytu. Těšilo ho, že raketu dostal zpátky nepoškozenou. Bez lítosti se díval, jak obrovská ryba podléhá paralýze. Žralokův boj slábl. Bezcílně plaval sem a tam a Don musel jednou obratně uhnout, aby se s ním nesrazil. Umírající žralok nakonec ztratil kontrolu nad vznosnou silou a pomalu vyplul k hladině. Don ho nesledoval, měl na práci důležitější věc. Našel samici a její dvě mláďata, ani ne, 2 kilometry daleko a pečlivě je obhlédl. Nebyly zraněné, takže nebylo třeba volat veterináře v jeho vysoce specializované dvoumístné ponorce, která zvládla jakékoliv zdravotní potíže kytovců od žaludeční nevolnosti po císařský řez. Don si poznamenal číslo matky, zřetelně napsané těsně za ploutví. Mláďata, jak bylo zřejmé z jejich velikosti, byla letošní a doposud nebyla ocejchovaná. Don se na ně chvilku díval. Nebyla už ani trochu poděšená a pohledem na sonar se ujistil, že celé stádo přestalo panicky prchat. Podivil se, jak mohou vědět, co se stalo. O komunikaci mezi verlibami už se toho vědělo dost, ale mnohé zůstávalo ještě záhadou. Doufám, že si vážíš toho, co jsem pro tebe udělal, dámo, zabručel. Pak si uvědomil, že 50 tun mateřské lásky je trochu děsivá představa. Naplnil nádrže vzduchem a vynořil se. Moře bylo klidné, takže pootevřel poklop a vystrčil hlavu z kuželovité věžičky.
Voda muž plouchala jen pár centimetrů pod bradu a čas od času se docela vážně pokusila trochu ho zmáčet. Bylo ovšem nepravděpodobné, že by se jí to podařilo, protože si poklop přitáhl tak přesně, aby fungoval jako docela účinná zátka. Asi 15 metrů od něj se na povrchu převalovala břidlicově šedá hora, podobná převrácené lodi. Don se na ně zamyšleně díval a v duchu počítal. Zvíře těchto rozměrů by mohlo mít svou cenu. Když bude mít kliku, dostane třeba i dvojitou prémii. Za pár minut vyšle rádiem zprávu, ale právě teď si s potěšením vychutnával čerstvý atlantický vzduch a pohled na modré moře a nebe nad sebou. Z hlubin se vyřítil šedý blesk a zalil Dona sprškou vody. Byl to Benjův diskrétní způsob, jak na sebe upozornit. Za chvilku už svinucha připlula ke kuželovité věžičce, aby se Don mohl naklonit a pohladit ji po hlavě. Velké inteligentní oči se zadívaly do jeho. Byla to jen Donova fantazie, nebo se v jejich hlubinách ukrýval skutečně náznak skoro lidského pobavení. Susan jako obvykle kroužila stydlivě kolem, dokud ji žárlivost nepřemohla a ona Benje neodstrčila. Don nestranně dělil svá polaskání mezi oba dva a omluvil se, protože jim neměl co dát. Rozhodl se, že jim to vynahradí, jen co se vrátí na Hermana Melvilla. A taky si s vámi půjdu znovu zaplavat, slíbil jim, když se budete slušně chovat. Zamnul si zamyšleně modřinu, kterou mu způsobila Benjova hravost, a napadlo ho, jestli na takovéhle tvrdé hry už není moc starý. Je na čase se vrátit domů, řekl Don pevně, sklouzl zpátky do kabiny a zabouchl za sebou poklop. Uvědomil si najednou, že má hrozný hlad a že by si měl konečně dát snídani, o kterou přišel. Nebylo na zemi mnoho lidí, kteří si své dnešní ranní jídlo zasloužili víc než on. Zachránil lidstvu víc tun masa, oleje a mléka, než se dalo jen tak snadno odhadnout. Don Burley byl šťastný bojovník, vracející se domů z jedné z mnoha bitev, které člověk musí vybojovat. Zaháněl přízraky hladomoru, které děsily minulé věky, ale které už svět nikdy neohrozí, dokud planktonové farmy budou vyrábět své miliony tuny proteinů a velrybí stáda budou poslouchat své nové pány. Člověk se po dlouhém věku vyhnanství vrátil do oceánu. Dokud oceán nezamrzne, nebude už nikdy mít hlad. Don se podíval na skener a nastavil kurz. Usmál se, když uviděl dvě skvrnky, které se držely těsně za středovou světelnou skvrnkou, označující jeho plavidlo. Jen pojďte, řekl. My savci musíme držet při sobě. Pak převzal řízení autopilot a Don se pohodlně natáhl na křesle. A pak Benny a Susan uslyšeli nějaký divný zvuk, zesilující a slábnoucí v kontrastu s učením turbín. Zvuk slabě pronikal silnými stěnami ponorky číslo 5 a jen citlivé uši svinuch ho mohly zachytit. Ale i když to byla inteligentní zvířata, mohla těžko chápat, že Don Burley jim vysoce nemuzikálními zvuky sděluje, že naposledy jede stáda hnát.